V dnešním díle uvidíte. Panečen, hned jsem vás poznal. Dobrý den. Tady to je teďka uzavřená oblast. Děkuju za přijetání. Bude tam dneska i pan Parker. Tam jsem si zvědět na hrášky na srdce dneska. Ty pičo, co to je? Bacha. Zákon došel. Držte hubu všichni, co jste tady v té lajně. Prej ne. Kurva, stahujem se. Pane boxer, číslo znaku, okamžitě, podám formální stížnost. Neviděl jste Jansa někde tu? Si ho potkám, tak ho zabil. Prosím. Dobrý den. Komandére, zbavte se toho člověka, co jde za mnou. Mě nemůžou odvést ze soudní syně. Jo, já si myslím, že jo. A dost. Já vás odsud vykazuju aktuálně. A vy jste kdo? Běžte ven. Ne. Jediný místo, komu Jim patří. Mě za co tady jste? Jo, tak to já vůbec nevím. Ale to byl ten pičus. Tak dobrý den, já vás zdravím všechny tady. Jsou ti vaši kolo. Dobrý den. Zdravíčko, pane Sence. Dobrý. Dobrý den. Zdravím. Zdravíčko. Já jsem tady přiletěl po další době se na vás podívat. To je milý od vás. Jak se vám daří občané státu? Jo, tam ten ukazu. Jde to, bráško, jde to. A co tady dneska probíhá? Ale nějaký soudeček, nějakýho vyšukálka. Aha. Víte, kdo to má býti? Dobrý den, těší mě. Dobrý den. Dobrý den, pane Kobrety. Dobrý den. Ale pane Kobrety, tady ještě sloužíte. Dobrý den. Samozřejmě. Pane Čen, hned jsem vás poznal. Dobrý den. Co tady probíhá, nějaký soud? No, bude probíhat soudní slyšení. Proti stát San Andreas versus pan Radek Vyšukal. Co mám takový? Na blbost. Tak tady pan Vyšukal byl jeden z mých prvních případů. To jsem řešila jako detektiv. Tak to se vracíte takzvaně ke kořenům. Jdu se takzvaně podívat, jak skončí. No, toť v otázka. Kdože to je ten Vyšukal? Takový známý recidivista pan Jane. Taková oblíbená osobnost. Jednoho. Myslím, že ani 12 by mu nepomohlo. No, tak uvidíme. Oni měli nějaké problémy na cestě, tam vznikly bohužel věci, které jsme nemohli ovlivnit, takže se to trošičku protáhne ten začátek, ale to je jenom. Dobrý den, co byste rád? Pan Boxer? Ne, to tak, co byste rád? Pan Jane. Jsme sice bývalí kolegové, ale mohl byste vědět, tady to je teďka uzavřená oblast. Aha, děkuju za přijetání. Zdravím. Nemáte zač. Prosím vás, vážení paní vládní mocnitele, můžu se jenom zeptat, bude tam dneska i pan Parker? Zdravíčko. Tyž to je samopal. Jsou tady vojáci, no. Kurva, kolik vás je. Aj. Pan zákon. Zákon došel. Já vám řeknu, chlapi, jednu věc, jo. Teďka držte hubu všichni, co jste tady té lajně. Chlapi, však to měli ženská. No, tak a je tam ženská, život. Tak dík, jako. Pohodně, máš to za 500. Není problém. Hele, dobrý, budeš ticho. Je to vidět, takhle vám to řeknu na rovinu. Budete se chovat jako lidi na tom soudě, ne jako hovada. No, ale to je jasný, mužičky. Jasný, v kterou. Prosím? Proč se vytahou z dlouhé zbraně? Ne. Co když se bojíme zbraně? Šéfe, řekněte něco. Jste jak sochy, tak jdeme. Oni znají interní předpisy určitě. Pán jak nemluví. To už dám znamená, opět. To je debil. Zabil. A už jde zásahovka. A hele, ty byl dobrý, zavolal! Jo, dělejte, otevřte. Můžeme být tady, no. Pane boxer, já bych potřeboval žít dovnitř. Ne, já bych potřeboval, aby tady byl klid třeba. Tak jsem tady. Jste boxoval, pane boxer? Budu se noze tady vevnitř, pan Parker. A má právo tam mít přístup. Ještě jednou. Je uvnitř pan Parker? Je, no.
Pan Parker tady je pan šerif. Je ale dobrý den. Jde vidíte, jak dobře. Já jsem bratr tady pana boxera. Tak to mi chybělo. Těší pane boxer. Já ho dovej. Na flik, ale těší mě. Tak pan Flik, ne? Nejste to vy? No jasně, že. Michael Flik. Ty jo, stará garda se tady setkala. No jo. Pane boxe, to nejlepší, co ty? Co jsem deputy a dva tři. Pane Flik, já jsem vás tak dlouho neviděl. Nemůžeme. Vraťte se ven. Ven. Se ptáme, bože. Pak jdeš děcka nadržený, vole. Tak brej ne. Kurva, stahujem se. Tak ještě jednou, vejdete do té haly, tak přísahám, že se do té soudní síně nedostane nikdo. No, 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 dobrá, pane boxer, číslo znaku, okamžitě, podám formální stížnost. Takže můžete se užít. Co dodat, pane Jane, co dodat? Že? Co dodat, no? Ale odmítat nám naše ústavní práva vstoupit do veřejných prostorů, tak to už je vrchol. Přesně tak, pane Jim, máte pravdu. Jo, tohle ty pěkně. Kámo, ale já nechápu, oni vám já nechápu, co tam dělají. Ne, to vám dělám. Kokoty nebo celku. Tak už tam dělat ten cvičíte, jo? Už trénujete. No konečně. Takže ticho, budete pouštěný po 6 lidech dovnitř, takže po skupinkách, pokud se u vás najde zbraň, budete vyhozený. Rozumíme si? Dobře. Yes, tak mě 6 pane vrstný už pouštěj. Tak budete prohledat. Jak se jmenujete? Já jsem Patrick Jane. Nemá to jít nějaký. Pan Jane. Kdo jsem vás nezažil ještě bez zboru? Já jsem měl u vás akademii a měl jsem celou jednu směnu. Pan Jane. Ano. Kde máte Terezu Lismanovou? Jako doma. já jsem teď jako v pátý sérii, no, takže mě teď jako neto. Já jsem si přebarvil vlasy na černo. No, vy jste Jane, že? Ano, Patrick Jane. Zdravím vás. Uwe, neviděl jste Johansa někde tu? Kdy šel? Či šel dole? Viděl jsem pana Johansa. Johansa, tak jestli ho potkám, tak ho zabiju, takže ho radši ani nedávejte na. Prosím. Nic, to byl for. No ještě, že tak. Já zavolám. Pane Johansa. Já rozhru hlavně v sudnej sěně. No, pane, já vás zdravím, že další vás posadit. No. Posadte se, nerobte tu problémy v sudnej sěně. Dobrý den. Dobrý den. Pane ze zásahové jednotky. Co je? Těší mě, vy jste, jak se jmenujete, vaše jméno? To je jedno. To není jedno, vy se musíte představit příjmením. Komandére, zbavte se toho člověka otravného, co jde za mnou. Dobře, to je něco, pane Jane? Ne, ne, nic, já jsem jenom potřeba vědět jeho příjmení, ale... To, tady to, musáku, hověďte. Tak, 48. Ne. Pane Jane, tak pojďte se mnou. Kam? 50. Pojďte se mnou. Pokračujte. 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 Vstaňte a běžte ven. Správně. Takže nepůjdem, jo? Dobrý, tak jdem pozdlím. Počkejte, já si odstaním, nebo ještě infarkt dostaním. Doufám, že mi nebudete šel na ruce. Nebojte, oni mě nemůžou odvést ze soudní síně. Protože tady nemají sekuriťáky a nemůžou to udělat. Jo, já si myslím, že jo. Informace pro všechny, máme naplněnou kapacitu, další osoby už nepouštíme dovnitř. Jakže ne, pane Parker? Takže jo, buzeraní. Aha. Tak nepouštěj. A víte, že máte ještě nahoře volný místa, pane, ze zásahové jednotky? Pane Jane, odchod. Pardon. Poslouchejte, 6 lidí teď pustím, půjdete nahoru, fire department, běžte nahoru, balkónek. Hej, nepředbíhejte, ale všichni tady najednou. A dost? 6 lidí, ale tam všichni. Tak 6 lidí může. Dobře, pane. Na balkoně, jo? Všichni ne, čefe. Tak běžte všichni, běžte. A já taky můžu, že jo? Vy ne, Jane, to, že ne. Je to, že mě omezujete na mých právech. Běžte ven, první výzva, Jane. Já se vás odsud vykazuju aktuálně. A vy jste kdo? Oblast to uzavřená. Vy jste nějaký velitel operace, zavolejte mi velitele nebo vašeho supervizora. Je tady na místě. Takže odejděte poslední výzva. Vy jste supervizor. Momentální chvíli. Ne, tak já jdu teď řešit vaše porušení, takže si dovolíte, pane. Nedovolím, běžte ven. Zásahové jednotky. Běžte ven. Ne. Super, takže vypadíte. Jaký super? Sloužili tam jsme spolu tak dlouho. Super, tak jo. Dívejte, jak je nadherný, za tím mám říct, že ono má. Ježíš, tam to krásně sluší. Že jo, teď si říkám. Jediný místo, komu Jim patří. True. Určitě. Když mi se líbí ten Jim tam vzali. Zdravím, dole stavím. Dobrý den. Kolečku to zvládnete beze mě? To už jsme tady spolu, kolego.
co vy, kolego, tady vedle mě, za co tady jste? Jo, tak to vůbec nevím, já netuším, tady neprávem. Aha. To neuvěřitelné, my prostě tady jsme ani nevíme za co. Jo, už vím, já jsem na výzvu pana Parkera neopustil veřejný prostranství. A jo, jak dopadl vůbec ten váš soud, pane kolego? No, já zatím nevím, jako, no, uvidíme, uvidíme. Držím teda palce, abyste vyhrál. Jak mu nadával děkuju, děkuju, děkuju. Tazice, protože se zdáte jako v pohodě, člověk inteligentní na svém úrovni. Ještě zkomplikovat soud. Ano, to já si taky jasně vím, jestli mám, říká mi to je maminka. Prosím vás, mám strach, kdo mi tady vyhrožil, že mě dá kluku do hlavy. Jo, a kdo to byl? Nevím, takový vyholený boky má tady. A měl hvězdičky na krku? Mně se zdá, že jo. Aha. Nevíš, ale bojte se, odvaláme se, protože tohle je největší korupční touce, kterýho jsem kdy viděl, skurvenýho hodného pana. Je to srač, je to srač. Vítej, dej neven. Koláčko. To je ten pičus. Jo, tak se mějte, pane, nashledanou. Ale to byl ten pičus. Běžte za ním. To byl ten pičus. Akorát já kulhám. No, pojďte. Dobrý. Teďka utíkejte, co nejdál můžete a umíte, jo? Dobře, tak jo. Pane Jane, dobrý den. Tak, dobrý den. Šup, utíkáme, utíkáme, nedostavujeme Jane. Pane Boxer, ještě naposledy. Chtěl bych se s váma rozloučit, mrzí mě to, já mám jenom spor s panem Parkerem, ne s váma. Dobře, taky mi to mrzí, utíkejte. Tak jo, nashledanou. Mějte se. Naschá. Vy asi nejdete nikam. Jak to? Vy vybráte, že vám něco je. Jo, už jsem se, že jste od FBI z jeho zaznáčil, se tady zastavit, jo. Ty dojdete nikam. Nejste vy ten náhodou ten člověk, který jsem malem posral před tím. Ano, jsem se malem posral a v soudní síni jsem byl vykázán panem Parkerem. Mně připadá, že si teď chcete ze mnou vysrat. Jo, to taky. Děkujeme za zhlédnutí.